Wow, takže čau, já jsem Pepas a vítám vás u dnešního Pepasovo story. Kdo by nevěděl, co to je Pepasovo story? Teď vám to řeknu. Vlastně Pepasovo story bude nová série, kde budu ukazovat nepovedený záběry a faily prostě z natáčení a vlastně třeba, já nevím, rozeberu kousky videí a řeknu, co se nám třeba přitom stalo, že teď uvidíte ukázku z Chili Challenge a já vám řeknu, co se nám tam stalo, takže zatím čau. Takže jogurte, v dnešním videu asi budeme jíst pepperoni, ne? Jo. Stalo to, že prostě, jo, Pepas, my jsme takhle u ohně, nádherně tam prostě chillujeme, jo, opěkáme si tam buřty. A mě spadly do toho ohně, ne? A ty vole, my už žádný nemáme, prostě potom buřtu sám a takhle úplně rychle a já jsem měl úplně celou ruku od toho popele, jo. Prostě to bylo neskutečný, vám řeknu. Ale ještě něco, jak jsme začali natáčet tam tu scénku, tak jsme se dívali na tu předchozí, jak tam bylo nějak takhle. A teď jsem tu ještě s jogurtem, jak jo. Šiško. Jo, vy jste to tam asi neslyšel, jak to řek, ale... Neřek jsi to tam. Šlo ti to pěkně z huby. Že ho přežvala huba, protože hudba. Přežvala mě huba. A protože on to řekl. Já, a jak tam bylo, one day baby. No to jedno. No, takže to bylo celkem lucky. A potom jsme se tam, ona tam se mnou byla, teda s námi tam byla ještě mé ségra. No a ona se nějak začala tomu hrozně řechtat. Takže víte, znáte tu nemoc prostě, že když se někdo začne úplně neskutečně řechtat, tak vy se taky začnete řechtat. Takže se řechtal ještě víc neskutečně. No a potom, to jim řeknem, to jsme natočili, ale bohužel jsem to jak debil vymazal. Jo, tady je naše nahrávací nové studio, ano? Ano. No a to je teda jedno. No a já, jak se tam jogurt úplně smál, nech mi ten počítač, až potom. No ale jak se tam jogurt už neskutečně smál, tak já jsem se normálně tak začal řechtat, že jsem se takhle se normálně a musel jsem se jít. A mimochodem je tu se mnou ještě jogurt a teď bychom vám chtěli říct, co se nám tam stalo, takže jste hrozně nasvícený. Pardon. Ty zase hrozně nasvícený já. To je světlo na porno, pojď. Já se rád, počkej. On jde srát. OK, a teď, jo, budou tam jenom 3 sestřihy, ale hned po tomhle, vlastně to Pepa Story by mělo být tak 6 minut dlouhý. No dobrý. A vlastně teď píšeme příspěvek na Facebooku, že teď točíme to video, takže založíme novou stránku, nebo to si dočtete v tom příspěvku. Jo, sledujte mě na mém Facebooku. My si založíme nový Facebooky. Bude tam normálně naše přezdívky, takže DJ Jogurt a Pepas. A vlastně no nevím, ale ne, to je jedno. No, takže teď vám ukážeme sestřihy z mojich starých videí a jedno video bude s mojí sestřenkou Luckou, takže zatím čau. Je to další vlog! Takže další vlog, co nikdy nedělat na internetu. Takže za prvý, nebo co nikdy nedělat na počítači. Takže tady je první challenge, tady jsem já, tady je Pepa, jinak, tady je Pepa, Aneška, jinak tady jsem já, naštěstí jsem
Lily, ale jinak tady jsem. A první challenge je dneska venku a je to hladká mouka. 1 polívkovou lžíci hladké mouky. Když ještě dál, Pepo, můžeš začít. Čau lidi, pár lidí asi mě zná a to bude fakt krátký videjko, protože už jsem natočil tak 3 a žádný se mi nelíbilo, takže to vyšlo mi smlouva. A jak to bych už asi točím poslední za ten den, možná potom, když půjdu spát, ještě natočím. Čau lidi! Tady je oblíbený Joe Boy. No, ne oblíbený ještě, ale takže teď jdu k našemu bazénu. Jak víte, mojí babičce auto. Jo, tady jsem já. Tady kropáček. Tady je barák. Okay. To je babičky. A tamhle má babička penzion. A tamhle máme bazén, jestli. Tamhle. Víte, tamhle, čekajte, já to zkusím nějak přiblížit. Ne, čekajte, ne. Já tím mobilem ještě neumím, ale čekaj tady. A to je jedno tady, jaký. Už vidíte? Jo, tak nekoukají. Celé naší trás. Tady je hlinátka. Taková žilina. Ne, ale já bych byl v takový vesničce. Takže tím čau. Tam to poslední video je tak vtipný, já vůbec, jak jsem to měl takhle. Čau lidi! Ty vole. OK. Kurva. Jogurte. Dívají se na to i děti. Já vím, že mě tady, já jsem tady něco udělal a tady není napsáno, co jsou. Tak je tam N, no. Není tam ani N. Těšte se. No, teď tam je. No. Přidá příspěvek. No jo, ale tady No, to není. to je dobrý. Hele, takže to tam potom dám. To video na konci bylo prostě tak vtipný, že jsem ho tam musel. Opravdu se mi teď dívejte na pusu, že to není fake. Musel jsem ho tam dát celý. Takže se nedívte, že tam je celý to video. No a teď ještě vám ukážeme jeden takový fail, co se nám stal jogurtem. Sorry, já jsem to omylem stříhnul a exportoval jsem to. Takže já jsem si to vůbec nevšiml. Jo, tam, jak jsem říkal tak tam měl být jogurtem. No a teď vám ten fail ukážem, takže OK, takže já jsem to video musel dát celý, protože bylo tak... Ty vole! Ty vole! Oh my god! Ty vole! Bože můj! Tady to vypojem, no, budu to muset vypojit. Promiň, Radko, ale prostě to nešlo! To prostě... On tě jogurt ještě nezná a prostě lek se tě. Jsem se tě taky poprvé lek, když jsem šel do první třídy. Počkej, já jsem tě... Nechý, nebudeme jí tady urážet. Jo, jako nemyslete si, že on spadl k něčemu jinému. Jak můžete vidět, nám jsem napsal jeden hejtr, že jsme nejhorší ty. Když jsem se koukl na jeho profil, tak já jsem tam dal Radku schválně, protože tady z těch mých kámošů nejhezčí. A ty vole, to skopírovala ode mě. Ne, lekli jsme se jí, to je copyright. Kopíruje Pepa se. To musíme dát z těch nepovedených závěrů, že to bylo fakt. Jo, takže tohle je konec tohohle videa. Pepa sobě...
Pepasovou story přetočíme hned po tomhle videu, ale jelikož toto nesmí mít více jak 10 minut, jako mohlo by, ale ono se to potom exportuje hrozně pomalu a ten render trvá hrozně dlouho, tak to natočíme teď a bude to taky kratší video, protože myslím, že jogurt přijede zase až ten další týden, protože on přijíždí vždycky ob týden, takže teď hned potom očekávejte přetočení, jo. Promiňte, ale nebudeme říkat žádný novinky, jo, takže čau. Čau, takže... Ty seš! Jež do piče! Cigane! Cigane! Cigani! Cigani! Takže čau, vítám vás Pepas. Teď je to prdele. Ale a mohl bych to udělat takhle, že jo? Wow, takže čau, počkat, ty vole, já jsem nahej. Oh my god. A je to se mnou jogurt. Jo, je to se mnou jogurt. Počkej, nepojď ještě jednou. Tak. Wow, to jak to úplně motivuje. Jdu kus číslo. Wow, ježičo, já jsem Pepas a jsem největší borec na světě. Ne. Tak, počkej. Musím se pořádně upravit. No, počkej, takhle, nebo jako snusa. Jak to dělá, takhle. To nejde. Čus. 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 Ten. Čus. Tak bychom mohli začít video. Ty to nahráváš. Já to nenahrávám. Teď to tady vidím 31. Tak to odstraníš. To dám do těch